Já vás moc zdravím a vítám u nového videa. Tenhle vlog bude spíš takový povídací, protože se jedná, jak už asi z názvu můžete tušit, o stěhovací vlog. Já se teda úplně šíleně lesknu, ale já jsem si zrovna dělala svoji večerní skincare a do toho teda na mě jako praží ještě sluníčko. Ano, je venku ještě sluníčko, protože prostě už jsou dlouhý večery. Takže omluvte to, že se prostě celá lesknu, mám i takový masnější vlasy, ale abyste to měli prostě všechno takhle reálně, tak se vám hlásím, dneska je neděle a já jsem původně myslela, že budu točit až v týdnu, ale já už jsem dneska začala pomalu stěhovat věci k mamce, tedy z bytu, protože já vlastně ten byt neopouštím úplně, ale budou tady po mně vlastně na půl roku nájemci. A já se ten byt chci vlastně nechat, aby až se vrátím, abych ho tady pořád měla. Tím pádem jako nestěhuju prostě kusy nábytku, to tady všechno zůstane. Já jsem si právě naivně myslela, že začnu točit vlog až v týdnu, že prostě v jeden den, kdy jsem domluvená s mamkou, prostě všechno odvezeme k mámě a potom mám objednanou paní na úklid, aby to tady prostě ty nový nájemci měly všechno připravený a že prostě to v jeden den všechno stihnu. Já absolutně nechápu, jeden člověk, já, která ještě jako třídím věci, abych jich právě přesně doma neměla tolik, jak můžu mít tolik nahromaděných věcí? Já to prostě nechápu, takže já jsem to začala dávat do těch krabic a prostě jsem zjistila, že je toho strašně moc a vůbec se ty krabice samozřejmě do auta jakoby najednou nevejdou, takže musela objednat nějakou dodávku. Ještě vlastně zítra jedu právě vyzvednout ještě nějaký krabice a tašky z IKEA, který jsem doobjednala, protože to prostě nestačí. Já jsem dneska, protože když jsem to viděla tady, jak jsem byla zavalená včera těma krabicema a těma taškama, jsem si říkala, já už musím dneska něco jako odvíst, to prostě nejde. Takže dneska v neděli právě i tím, že nebyl tak velký provoz, tak jsem dojela k mamce, tam jsem odvezla nějaký věci. A prostě jsem dneska jenom tahala, nosila, samozřejmě kamarádi se mě neustále ptají, jestli chci jako pomoct, ale já prostě, já si tohle musím jako udělat sama, já v tom chci mít svůj systém, svůj pořádek a vím, že nechci nikoho zapřehávat, nebo prostě, vím, že prostě bych v tom měla potom větší zmatek, než když si to udělám jako celý sama, takže kamarády sice mám, ale já jsem si prostě řekla, že to zvládnu, ale teda dneska fakt jako kolikrát. Já jsem vyšla schody, ještě jak venku 30 stupňů, já jsem byla úplně spocená až na zadku. Toho jsem něco odnesla jako k sobě do pokoje u mamky, pak jsem něco odnášela ještě k babičce vedle do schodů, takže schodů mám dneska podle mě vystoupaných jako dost. Já to jako zmateně mluvím, jo, ale prostě jsem tam dneska jako odvezla docela dost věcí. A zítra právě v pondělí mám v plánu zase tam něco odvíst, v úterý zase a ve středu mi tam i něco odvezde mamka, s tou jsem domluvená. Na čtvrtek tady mám právě objednanou paní na úklid, která to tady všechno připraví a během jako pátku, soboty bych to tady těm nájemcům asi jako předala. Nicméně prostě byla jsem hodně naivní v tomhle a to opravdu říkám, že nestihuju nábytek a obdivuju všechny, co mají prostě ještě celou rodinu a stěhujou všechny, protože já stěhuju jenom sama sebe a jsem z toho úplně v nervech a hlavně teda nechápu, kolik toho je. Nicméně já jsem teda už dneska, jak vidíte v domácem, respektive buďme upřímní, toto bude pro dnešek i moje pyžamo, protože venku je samozřejmě ještě jako světlo, je 6:30 večer a prostě venku už svítí sluníčko, je nádherně. Ale já už jsem dneska úplně jako K.O., já už jsem si prostě vlezla jakoby do pyžama, udala jsem si skincare. Teď si tady půjdu ještě dát svoji noční masku na oči a úplně se směju tomu, jsem našla nějaký reels. Já, když mi bylo 20, v 9 večer, když jsem odcházela na party, versus já, když je mi 30, přesně s maskou na oči u televize prostě a nikdo po mě nic nechtějí, tak to jsem přesně už dneska já v tomhle módu. Já už prostě nejsem ničeho schopná. Vím, že je krásně, ale necítím se absolutně provinile, protože já jsem si toho dneska venku užila až dost. Můj plán následující je ten, že jsem zase ještě odnesla nějaký krabice na zítra do auta a už prostě dneska mám takhle pohodičku. No a zítra právě pojedu teda odvést tam nějaký věci, cestou chci vyzvednout ještě nějaký ty krabice a tašky v IKEA a potom vlastně až tam všechno úplně jako nastihuju, tak si právě rozdělím ty věci, že něco budu mít jakoby u mamky v tom svém pokoji a zimní věci a věci, které prostě nebudu vůbec jako potřebovat, tak si nechám právě tam nahoře jakoby v domě u babičky a mám v plánu ty krabice si prostě fakt jako detailně popsat, abych prostě po návratu, chápete, půl roku, jako už nevíte, kam jste si co dali, takže chci to mít fakt jako perfektně připravený, aby až se vrátím, abych věděla, kde co mám.
takže si to do těch krabic opravdu jako rozdělím po nějakých jako kategoriích, nadepíšu si to a prostě si to tam nechám, abych věděla, co a jak. Ale je to teda masakr, jako fakt jsem to nečekala a to ještě tady prostě spoustu věcí, jako nemám dozabalenej. Takže to jsem tady chtěla dát takovýhle update, že jsem si myslela naivně, jak to prostě v jeden den všechno převezeme, ale jako ne. Ale já vám teď schválně ukážu, ono je to vtipný, jo, protože já vám tady ukážu ten byt a ono vypadá, když tady prostě normální člověk žije, když je to zařízený, jako protože tady nechávám všechny dekorace, všechny tyhle věci, to byl právě ten důvod, proč vlastně po sobě někoho hledám a nechci se stěhovat úplně, protože za prvý ten byt si chci nechat, protože nájem je tady skvělý, místo je skvělý a miluju ho prostě. A za druhý, nechci kvůli půl roku prostě stěhovat všechny věci. Jenom v rychlosti ukážu, jako vím, asi se vám bude zdát vtipný, protože tady fakt vypadá úplně normálně, ale když víte, jak to tady vypadá s těma všema věcma, a to samozřejmě spoustu věcí jsem spíš jako vyndávala ze šuplíku, takže to nebylo jako nikdy vidět, tak je to tady prostě takový jako smutnější, no. Ale vlastně je furt zařízený, třeba obývák je vlastně úplně stejný. Tak, takže tohle je obývák, tady v podstatě všechno jako zůstává, jo, takže tady je všechno pořád stejný, takhle kytky, nějaký ty dekorace, to jsem prostě těm nájemcům řekla, že jako když se jim to nebude zdát, tak ať ty dekorace klidně někam jako schovají, ale že já tady prostě potřebuju takhle jako nechat. Takže, no vidíte tamhle venku prostě sluníčko. Takže tady mám normálně prostě všechny věci, tady teda bylo víc polštářů, ty už jsem taky dala, pryč mám tady jenom jeden, když se koukám na televize, abych se opřela. Pak tohle světlo, ještě si budu brát ten stativ, jinak tady takhle všechno vlastně zůstane, kytky. Potom, no tady vidíte, tady mám nějaký krabice, potom, tady tohle jsem už taky všechno z těch šuplíků jsem dala pryč, tohle tady zase zůstane, pak tady mám nějaký věci, tady vlastně ještě nechávám nějaký uklízecí věci pro tu paní, která tady bude uklízet, ale jinak jsem taky skoro všechno prostě už vyndala, tady na, samozřejmě na šatních skříních je to nejvíc poznat, protože tady už nemám vůbec nic, tady mám nějaký krabice, to si tady nechám. Tady byl botník, tak tady taky už nemám úspěšně vůbec nic. Mám tam jenom nějaký deštníky, to tady nechám. Tady mám jenom nějaký boty, které třeba budu potřebovat v týdnu. Potom ložnice, tady už mám zataženou kvůli sluníčku, abych tady měla co největší zimu, aby mi se nepražilo sluníčko. Tak, co se týká postele, tady už jsem odvezla ty polštáře, které jsem tady měla dekorační a všechno vlastně ložní prádlo, všechny tyhle šuplíky mám vyklizený, peřiny ty se tady samozřejmě ještě jako nechám, pak jsem už tady si i vytřídila kosmetiku, takže tady už mám jenom to, čím se budu malovat v týdnu. A jinak to je taky všechno pryč. Zdravím. Tady je všechno pryč, tady mám taky nějaké jako oblečení připravené, nějaké tašky, tady je to taky nic. Tady vlastně zase šatní skříň, tady budu nechávat akorát tuhle žehličku, pak tady mám nějaké věci, to tady taky všechno budu nechávat. A tady vlastně mám jenom věci, které teď ještě budu potřebovat v týdnu, než se úplně přestěhuju, abych jako měla co nosit. No. A potom se přesuneme dále. Tady jsme v koupelně, tady už taky, tady jsem si nechala jenom nějaký ručníky náhradní, ale jinak jsem je odvezla. Tady taky tohle jsem všechno už dala jakoby pryč, tady mám jenom to, co fakt teď jako používám, tady tuhle skincare. A tady mám taky už jenom nějaký prostě věci takový, který bych třeba mohla v týdnu ještě jako potřebovat, ale jinak prostě jsem to všechno už uklidila. No a kuchyň, tak tady taky budu vlastně skoro všechno nechávat, jenom si vezmu nějaký svoje oblíbený talíře a tyhle věci, ale a ten smek, ten toastovač, ten si taky jako radši vezmu, ale jinak tady prostě budu všechno jako nechávat, protože je zbytečný pro mě prostě balit věci jako nádobí a tak, to prostě potom dám jenom do myčky a vodme, jestli to nemusím to řešit. Tady super, myslím, mám nějaký chipsy. No a vlastně tady mám ten pás běžecký, tady taky všechno bude zůstávat. A tady potom ještě budu uklízet ten pracovní stůl. To taky nechám jako nakonec, na poslední den, protože to do té doby budu potřebovat. Tady tyhle ty šuplíky, ty jsem taky už vytřídila, všechno. No, takže takhle to tady momentálně vypadá. No a já se s váma teda pro dnešek už loučím, jdu si dát oční masku.
dupadnout za vlas, jdu si něco pustit a jo, mimochodem na Netflixu Dr. Sex, skvělý seriál a vidíme se zítra, takže čau. Tak já vás tady zdravím o den později. Já jsem zrovna byla vyzvednout krabice a ty tašky tady v IKEA. Jak můžete vidět, mám úplně zase narvaný auto a vyrážím teď teda k mamce, to tam nějak dá dohromady a ukážu vám momentální situaci. Takže chápete, že já jsem teď přijela domů a došlo mi, že jsem vám vůbec nenatočila nic v tom svém pokoji a u té babičky. Protože jsem tam přijela a mamka mi tam pomáhala ty věci odnosit a prostě já jsem na to úplně nějak jako zapomněla. Teď už jsem zase zpátky, takže prostě jsem nic nenatočila. Ale byla jsem si vyzvednout aspoň balíček, přišel mi od značky Kinga Scylla takový krásný šaty, ještě tady mám jedny a takový tričko, protože jsem je oslovila na Instagramu, protože se mi jejich věci strašně líbily, tak mám radost, že mi nějaký kousky takhle poslali a ty šaty jsou úplně extrémně pohodlný, takže v nich už dostrávím dnešní den, jdu zase balit a zítra tam povezu další věci, takže zítra se vám ozvu a pokusím se nezapomenout tam něco natočit, protože bože, měla jsem jeden jediný úkol, natočit to, ale aspoň tam zítra uvidíte ještě víc krabic, takže to bude víc autentický. A dneska jsme se domluvili právě s mámou, že ten poslední den přijede a že jí tam naložím ložní prádlo a že se tam prostě přes víkend všechny ty věci jako rozstřídím a tak. Takže aspoň vím zhruba co a jak, jsem se s mámou samozřejmě radila, protože i když je mi 30, tak prostě tyhle ty praktické věci pořád potřebuju konzultovat se svojí mámou. Nevím, jestli to má takhle vy stejně, ale prostě máme vždycky pravdu, i když se nám to občas nelíbí. Takže jsem to s ní dneska všechno tak jako pořešila, tak mám radost, trošičku větší květ na duši. No a já jdu tady zase pokračovat v balení a zítra se vám teda ozvu a doufám, že vám něco natočím. Tak dneska pokus číslo 2, jenom jsem vám tady chtěla ukázat, co mám dneska na sobě, protože je zase venku krásně, takže jsem nahodila takovej docela hodně letní, možná trošku beach outfit, ale mně se to hrozně líbí. A vyrážím teda zase odvést nějaký krabice, nějaký věci a pokusím se mám tam něco natočit. Dneska se musím polepšit. Takže doufujeme, že to vyjde. A mimochodem dneska večer se mnou vychází podcast. Já jsem byla u Koťáka v Easycastu, kdo jste to ještě neslyšel. Tohle vychází samozřejmě o mnoho později než ten rozhovor, ale kdo jste ho třeba ještě neslyšel, tak určitě se podívejte, je to na YouTube, na Spotify, na Hero Hero u Koťáka, tak si mě můžete poslechnout. Má to, myslím si, že 2 hodiny. Takže úspěšně se tady hlásím z pokojíčku, dneska nezapomenu. Jdu vám to tady teda ukázat, tak tady mám klasicky postel, tady jsem teď odnesla jednu tašku, tohle si nevšímejte. Mámin přítel medituje a má tady proto tady nějaký jako provizorní, nevím, co to je, sedátko, takže to tady zmizí. No a tady už mám teda nějaký krabice s tím, že nějaký, právě to vám ukážu, ten největší bordel mám teď jako u babičky a já potom vlastně, až se sem přesunu úplně všechny krabice, že tyhle vím, že jako budu potřebovat i tady. To, co je u babičky, vím, že spíš nechám už rovnou jako tam, ale že tohle třeba ještě budu potřebovat, takže potom si to prostě rozstřídím, až tady budu mít fakt všechny ty věci, že tady si opravdu v pokoji nechám jenom to, co teď budu jako v létě potřebovat a k babičce dám to, co třeba zimní věci nebo to, co nebudu potřebovat teď, co tam může zůstat, jako třeba vybavení do kuchyně a tak, protože to tady samozřejmě u mamky jakoby mám a nemusím to prostě používat od sebe z domova, ale mám tady nějaké jako líčení, prostě nějaké věci, které vím, že budu potřebovat ještě jako tady. Jo, takže takhle to tady teď momentálně vypadá, tady já jsem si už trošičku vybalila brejle, tady nějaký doplňky, nějaký čelenky. A nejhorší, co tady je, tak je samozřejmě šatna, protože mně se sem ty věci prostě jako vejdou, ale přece jenom tu velkou úložnou skříň, kterou jsem měla na bytě, tak tam se toho prostě vešlo mnohem víc. Tohle je fakt moje taková dětská šatnička, ale jako myslím si, že úspěšně jsem sem jako všechno nějak narvala, já to budu zase samozřejmě ještě třídit všechno, ale prostě jsem tady vybalila ty štendry, tady mám takhle nějak jako boty daný provizorně, no kabelky, tady nějaký čepice,
Tady mám šaty na pověšení, tady zase mám nějaký boty, potom vlastně tady mám pověšený nějaký kabelky, musím jim najít nějaký místo, já jsem to fakt jako zatím tady jenom tak jako provizorně vybalila, protože teď nemá cenu pro mě to tady ani nějak jako třídit. No teď nemá cenu úplně pro mě to tady jako třídit, protože ještě tady prostě nemám všechno, takže až sem za dva dny budu mít odstěhovaný, až tady budu mít odstěhovaný úplně všechny ty krabice, tak si v tom prostě já musím mít pořádek v těch věcech a hlavně za půl roku já si to prostě nebudu pamatovat, takže musím si z těch krabic jako vyndat ty věci, přesunout, ty krabice popsat. To, co tady nebudu potřebovat, tak zase ještě odnesu k babičce, protřídím si šatník, prostě dám to tady celý jako dokup, mám na to celý víkend, takže to je úplně v pohodě. A teď je teda hlavní priorita sem hlavně jako všechno navést, vyčistit ten byt, aby se tam mohly vlastně nastěhovat ty nájemníci. Takže tady to ještě vypadá celkem dobře, teď vám ukážu to u té babičky, což já jsem jí říkala, ať se na mě jako nezlobí, ona tam jako nechodí nahoru, my tam normálně jako skladujeme třeba zimní věci, protože to prostě tady nemáme kam dát. Ale říkala jsem jí, že to tam je prostě teď jako naházený, babička, já s tím samozřejmě úplně v pohodě, jí to jako vůbec nevadí, tam nahoru fakt jako nechodí. Ona už vlastně bydlí jenom dole, protože nahoru jsou takový strmý schody a už tam prostě vůbec jako nechodí. Ale prostě mě to vadí, já nechci, aby tam měla takhle bordel, aby tam měla naházený moje věci, já to tam nechci mít takhle naházený. Takže to prosím berte s rezervou, to jsem tam prostě jenom hodila a to ještě bude probíhat čistka prostě během víkendu. No a ještě když jsem tady všetně měla pověšený, to je docela vtipný, věci moje mamka, protože třeba dlouhý šaty, ona prostě, tady máme prostě problém s uloženým prostorem, máme jako barák rodinej, ale když se to tvořilo, tak si úplně nemyslela na úložný prostor, máma toho teď hrozně lituje, ale prostě jediný štendr na dlouhý šaty mám tady já, ani brácha u sebe v pokoji ho nemá. Jenomže teď jako se nám to tam prostě nevejde, takže mamka zatím tady našla u babičky nějaký stojací štendr a má to tady na chodbě, já vám to ukážu. A prostě nedá se to jinak vymyslet, no. Takže to je takový update. No a za chvilku se sem budu vracet do svého pokojíčku, za dva dny vlastně, no. Tak se docela vlastně těším, já jsem sem zase jela těma polema, loukama. A je to hrozně hezký, že to léto strávím vlastně tady, protože je to úplně nejlepší, jako co bych dělala v Praze. Já už teď mám prostě na bytě 26 stupňů a jsem strašně vděčná za to, že tady můžu být. No a to je ten štendr, o kterém jsem mluvila. To bude mi to dát tím bráchovi, když tam bude brácha, tak to prostě nechá tady na chodbě a bude si také různě šešit, možná se tam potom pověsím něco i já. Takže to je teda update tady odsud a teď se vrhneme k babičce. No a tohle je to, za co se stydím, prosím vás. Tohle to jako to nejsou moje věci, jo. To zas, ať si nemyslíte, to není moje, ale i tak jako tahle krabice, tohle je moje, tady jsou nějaký zimní právě věci, oblečení, kabáty. Tady mám krabice, tam ty krabice nejsou moje a tady mám ještě nějaký věci, tady mám boty. Tohle taky není moje, jo? Takže takhle prostě tady vypadá ten bordel, který mě vadí. Ale teď je blbost pro mě to prostě třídit, protože to pak udělám hromadně, až všechno budu mít, ale tohle to jsou převážně věci, které tady nejspíš jako zůstanou, ale musím je tady potom rozstřídit do krabic, ty krabice popsat, abych věděla, co kde mám, protože v těch pytlích v tom je úplný zmatek a prostě chci vědět potom víc jako přehledně, co kde je. Takže tam mám třeba naházený nějaký prostě bundy, tak to chci jako vyndat a trošičku v tom udělat potom pořádek. A na to se těším, já si pustím tady hudbu, dám si k tomu tady ty krabice, popisovač a prostě si na to vyhradím takhle víkend a udělám to, takže já mám docela tyhle věci ráda, jenom se člověk tomu vždycky musí donutit, a když to udělá, tak pak je rád. Takže to je update, tady abyste viděli, jak to teda vypadá, kolik toho prostě je a to není úplně všechno, i když už toho fakt na bytě jako není moc, ale ještě něco teda ten poslední den přeci jenom stěhovat budem. Tak já už zase jedu, plus ne rozloučit tady s Ebinkou, ona už to špatně slyší. Ebulko, ona pořád spínka, to už je naše babička. Ebulko, já jedu, ahoj lásko, ahoj. Tak spínkej zase, spínkej, papa. Takže tady jste viděli můj aktuální update a teď jdu zpátky do Prahy. Sednu k počítači, musím udělat nějakou práci za dnešek, jsem ráda, že jsem to sem zase dovezla, ale je to hrozný, no, jako pro člověka, který má rád pořádek, tak vidět tady tenhle bordel je šílený, ale prostě, jak říkám, tak o víkendu se na to vrhnu, těším se na to
No a teď mám teda ještě poslední dva dny na bytě. Zítra to tam budu ještě úplně tak jako celý dopřepravovat, pak vlastně ve čtvrtek tam přijde paní, nebo v pátek tam přijde paní na úklid, takový ten generální, aby fakt jako každý šuplík pročistila, vyčistila, protože chce, aby to bylo fakt jako profesionálně udělaný pro ty nový nájemce. No a ve čtvrtek už vlastně mamce taky hodím něco do auta, nějaký jako samozřejmě peřiny a takový ty poslední věci, které tam ještě teď moc potřebuju. No a už ve čtvrtek budu mít teda první noc ve svém dětském pokojíčku zase, kde vlastně teď tak měsíc a půl jako půjdu, no. Takže jsem na to zvědavá, ale mám radost, že jsem za sebe ty nájemce našla, protože prostě nešlo by, abych platila dva nájmy prostě v Londýně i tady, takže jsem se trošku bála, aby to vyšlo, aby někdo takhle na půl roku byl ochotný, a jsem za to strašně vděčná. Takže já vyrážím zpátky a ozvu se vám až teda poslední den ve čtvrtek, kdy si společně už doprojdeme naposledy, na půl roku naposledy, můj byt a rozloučíme se. Takže no, je to smutný, ale je to tak. Tak jo, tak oficiálně mávám a loučím se tady se svým bytečkem. Vidíme se příští rok v únoru. Jako já vím, že je to jenom byt, ale já se fakt dojímám, protože prostě je to tady takový moje safe place a mám to tady strašně ráda a prostě teď se neuvidíme bytečku, tak budeš mi chybět, ale jsem ráda, že tady mám takhle aspoň zaznamenaný, takže ahoj obýváčku, ahoj chodbo, tady můžete vidět můj bordel, který teď ještě musím odnést do auta. Zbohem má milovaná ložnice, ahoj, zbohem koupelno, bylo to s tebou krásný, všechny ty skincare rutiny. A ahoj kuchyně a můj home office stolečku. Papa, měj se tu krásně. Tak jo, jedna éra prozatím končí, ale my se zase s bytečkem za půl roku vidíme, takže ho neopouštím úplně, ale přece jenom bude to dlouhá doba, bude se mi stýskat. Oficiálně ukončuju bydlení tady a oficiálně ukončuju i tenhle vlog. Byl takový hodně upovídaný, hodně spíš takový jako organizační, ale i tak doufám, že jste si ho užili. Určitě mi dejte like, dejte mi odběr, sledujte mě na mém Instagramu a já se moc budu těšit u dalšího videa, který už bude od mamky. Tak čau.